Dobrý, máte tady nějaký romantický stůl, prosím? Romantický stůl, tak pojďte, musíme se podívat po nějakém romantickém stůlu. Jo, a neříkejte o tom přítelovi, on to nemá moc rád, to tady to jakoby. Tak, chcete mít tak takové pojďte, soukromí, tady. Nebo... Jo, jo. Soukromí, tak tady nikdo nechodí, tady. Jestli chcete, tak můžete jít dozadu, ale... Jako tady nikdo nechodí, jo, tady je to jakoby, tady tyhle dveře tak jsou zamčené. A nebo jako tady nejde ani jako moc vidět. Tady takhle to jo, musí. Tak tady půjdeme. Jdeme? No co tady řešíte, jako? Ne, já se jenom ptám pana, asi neví, kolik je zhruba policistů ve městě. Však vela, že jo? No, tak jdeme. Je takhle. Tak tady. Já se asi nevím pribora radši. No, pojďte sem, normálně. Co vám je? Vy se stydíte, pane kolego? Co vám prosím vás povedal tento blondiák? Vy se stydíte? Že hledá stůl jenom. Jo. Kdyby se rád sedl. Tak, co vám tak si vyberte první. Já se mám quattro formaggi a minerálku. Minerálku záleží, jakou chcete, jako jestli chcete přímo vodu perlivou, nebo... Perlivou vodu, ano. Jo, tady pro pana šerpa. No já se mám to jídlo stejný, ale k pití, co máte ještě? Tak máme kolu, dietní kolu, vodu, Pepsi, máme Sprite, ještě. Fresh juice, hroznový, okurkový, juicy, jablečný a pomerančový. Okurkový juice. Okurkový fresh juice, je to ano. Tak. No tak, jsem s tím. No, na to přes. Dobře, hnedka to bude. No a co, jak se máme? Počkajte, musím vybavit důležitý. Jo, jasně, chápu to. Zase na mobilu. No, co jste chcel? Mohu vám nabídnout ještě něco jiného? Ne, to je pohodě. Ne, děkujeme, děkujeme. No, jak se máme? Co pane Nixon? Vy zase nevnímáte? Vnímám, ale pohodě, dajme tomu. Jo, to je dobře. Já tam bohužel nemám. Když mě zrovna neserete. Hej, proč nefunguje ten foťák? Já to nechápu. Vy mě zase fotíte? Robíte. Ne, to už nedělal. Zdravíčko, mohl bych se dobrý den. No, ptejte se. $10,000. No to bude na co? Na opravu auta. Tak tady jedna. To je drahý auto. No je, no. Co máte za auto? No tak projdejte kolo a máte na opravu. Je druhá, fakturu jste dostali, jenom se zeptám. Omlouvám se, že skáču do řeči, fakturu jste dostali, nebo? Ne, asi ne. Tak tady na kolegu to dejte rovně. Ne, rozdělte to normálně, za každého. Za každého, tak dobře. já to, ne, já to zaplatím. Ne, celý. Rozdělte jen to mi to dejte. Jen mi to dejte. On neví to. Tak, máte tam fakturu, poprosím zaplatit. A děkuji. Tak já to tady to cáluju. Děkuju. Měl byste to mít zaplacený. Mám nabídnout ještě doutníček, cigárko nebo... Ne, my už pojďme. Jo, vezmu si tu krabičku cigara. Nebo ne, vlastně já mám na stanice, ale vezmu si ji sebou klidně. Čekaj, to bude... Tak na skle. Tak mi to dejte na fakturku. Nefunguje. A jaké chcete cigarety? Marlboro, Camely, zlaté máme. Bylo to taková modrá krabička pěkná. Prosím, takže kamelky. Modrá krabička. To jsou kamelky. Jo, tak to jsou kamelky, ano. Ježiš, a co máte ještě? Máme zlaté Marlboro ještě. A ještě se vám můžu jít kouknout dolů do skladu, jestli nemám ještě nějaký jiný. Tak zlatý. Zlatý Marlboro, dobře. Yes. Prosím. Do jedlo. Johansson ví, že? Dejte mi na hlas. Nevím, jak to funguje, ten jedlo, ale prostě to nefunguje. Přestaňte si mě potičel být. Čo vám na to? Já vás normálně potiahnem před si... To nefunguje, tak co děláte? Tak já vás tady pozvu na večeři, aby si tomu vůbec nevážíte. No nevážím. Počkej, vy jste na večeři. No ano, pane Johansson, jsme na večeři a já jsem ho i pozval. A on si to vůbec si toho neváží. Počkat, a kde jste? Jsme na 10 pečky a byli jsme pizzerka. No a kdo zval? Šelby, že jo. Povedal jste, že se romantický hladný, stůl jsem, jsme tady měli. Jsme jsme tady romantický stůl za rohem, svíčka tady. Je, je to, svíčka jako, nebo je to Mark jako smutnej. Mark. No kobrety, ne? Ne, to vystřídáme postupně, no, ne? Johansson, on si to jako něco prostě jako domýšlel, šel. No, budeme takhle, pane Johansson a pane Nixon, tady to budeme brát jako v utajení, jo? Tohle to jakoby, co se tady děje, co se stalo mezi mnou a panem Nixonem a nebudeme panu Kobretovi nic říct.
Ty, o, počkejte, zástupce šerifa, ne, ne šerifa. No, tak já nevím, čo je. Tak to je první stupeň, že jo, tak čo, ne. Nebo... Ale tak já nejsem radši, to by se mohl za 10 roků. Ano. Můžu si na vás když tak vzít číslo, kdy tady byly náhodou no, nějaký je... pán. Jo, určitě tady, můžete. Tady dělali nějaký bordel? No, jo, určitě. To bylo, jo, to bylo neumyslné zabitě. To má... Ježiši. Abo ne, zabitě v zápale, zabitě v zápale, ne vražda. Máte to? Vražda musela být nějakou... Tak jo, premyslená. Teď děkujeme ještě jednou za ten romantický stůl a za krásnou obsluhu. Děkujeme za návštěvu. No, omlouvám se ještě za přítele, ale on je takový nervózní vždycky, tak... Tak jdeme, pane Nix. Ale jde. Stanice. Nezgleda. To je ta báza. A jste, jdeme? Jste tam ještě. Jo, já jsem chcel proč je vy tažená 2.18? Jo, takže vy sežerete večeři a potom byste ujel. Tak to, ale to nevíte, že takhle některý, že nefungují, že jako... No nevěděl jsem, že takhle funguje pan Nixon jako minimálně. No já tak nefungujem, lebo nefungujem. Hele, furt... No očividně jo. Furt to, má, furt to má, to je lepší, že se jako ne, že se nenechal jako dotáhnout k vám domů a že by tam pak ještě předtím, než by něco bylo, tak by se jako lehl a že už je unavený a usnul. To je pravda, že uteklo hned takhle od večeře. No to nevíte. To máte pravdu. Vy jste obidva blondiaci, fakt že jo. Pane, jak sem přiznejte si to prostě, jako... Dobre, vy máte strach ze své přítelkyni, že? No počkej. Tak 48, můžete nás pick-up na jiné zprci. Pane Nixon, jak se cítíte? Cítíte, že jsem desel a to jim jíme. Prosím. Bolí má z vás hlava. Ježiš, tak to jo. Vy jste prostě nepochopitelný člověk občas. Proč jsme se měli? No, lebo tu je 1060, kdy sledujete dispeč, můžete si zobrat vyjednávání. Around 2, 1023, 1068, county 6 teďka jako vyjednavač. Dobrý den. Haló. Dobrý. Co máte? Docela dobrý, kdybyste schoval tu zbraň, tak se mám nít. Vy jste tady takhle opuštěný sám. No, takhle byste mohl schovat tu zbraň prvně. Dobře. Výborně, tak. Jak vás mohu oslovovat? Pan Prase. Výborně, takže prasátko. Kolik máte rukojmí, kolik vás je jako loupežníků? 2 a 2. 2 a 2, no výborně. V čem budete chtít odjíždět? V tomhle. To nemá SPZ-ku, to nepůjde. No a půjde. No nepůjde. No půjde. No nepůjde. Půjde. Dobrá, tak jo, tak co chcete za ty rukojmí? No za jednoho chci volnej průjezd do 2, a za druhého chci 20 tisíc. 20 tisíc. Kante 48, všechny PDSD. A to mám vzít kde? No, jsi bohatý určitě. Já jsem chudý, já jsem, chobě, já žiju z šerfského platu, takže bohužel. No, tak 10. Ale jsem vám schopný za něho dát 5. 10. 5. To je 2 reakce, jak 5 za půlku. No, rozpůlem ho tu. Nebudete ho rozpůlovat. Když se dostanete 5 za jedno rukomího, volný průje směr kasino, druhý rukomí. 4,5. No já vím, proto vám radím, berte to, co vám nabízem. 4, cože? Konty 6, budu tady potřebovat CR tým a SWAT tým, mám tady suspekty, který vyhrožuje zastřeleným rukojmím, děkuju. Tak, já jsem si potřeboval jenom zavolat. Slyšíte mě? Výborně, tak. Pojďme se tady dohodnout s tím, že vy tady nebudete vyhrožovat, že zastřelujete rukojmí, jo? Nebudu vyhrožovat, ale chci 5. 5, jo? Jsme se na 5. Já jsem říkal 4,5. 5. No dobrá, takže za jednoho rukojmího teda 5000 a za druhého rukojmího volný průjezd směr tam. Leva. No, směr kasino. Brně, tak mi vydržte. Věnovač na letala akce, momentální chvíli žádají... Mluvím. County 6 slyší mě vyjednavač. Teraz už jo. Veletala akce, pardon. Vyjednavač na letala akce, momentální chvíli má... Jsou tam dva loupežníci, dva rukojmí, za jednoho rukojmího žádají volný průjezd směr kasino, za druhého 5000. County 74 na vyjednavače. Příjem. Kanty 74 rukojmí momentálně mi byla nahlášena u sushi baru, že rukojmí byl unesen. Zoštra, a k čemu mi to je? Letel na vyjednavač, 5000 mám u sebe, vám je tam přinesu. Zoštra, ten bája se pro něj přijdu. Dobrá, pane prase, no. Tak teď vám dám, teď mi propustíte rukojmího, já vám dám 5. Nejdřív 5 a pak rukojmí, to je na to. Tak ještě jedno, vy mi propustíte rukojmího, kolega ho zajistí a já vám dám 5000. Dobře, a jakýho chcete? Lešatýho nebo sklebečníka?
toho plešatýho. Šerif, děkuju moc. A tak. Zjistěte to Rukemio. Tak, já vám dám 5. Tak máte to tady na zemi, tak se proto přijďte. Tak můžete si to k tomu potom přepočítat. Každopádně. Tak, od teďka jsem nový. Tak, my uvolníme za chvíli ten parametr směrka s ním a budete moc odjíždět, jo, ještě nám vydržíte. Pokud nastoupíte do toho auta a budete odjíždět dřív, jak vám řekneme, tak bude po vás zahájená střelba, je to jasný? To na vědnovatě příjem. Výborně. Cože říkal? Vědnovač příjem. Bylo to, jakým směrem budu chtít se zpět odjíždět? Směr kasino. Dobře. Je v pohodě? To je ten z toho exotiku, ne? Ne, tunel s šéfem. Aha. Fakt nemám řídit? Jo, počkat, já to bych to tam mohl jí vyjednout, jo. A my musíme jet? No tak to zahlaste, tak se dohodnite, máte na to vysílač. Počkejte, vyjednavač na velitelná akce, příjem. Žádám někoho, aby propustil místo mě suspekty z důvodu toho, že máme SXO. To nevědnavač, jsi to přednášel převez. Ze 4, děkuji. Dobré, se děje, vykrádačka. Velitelná vyjednavač je příjem. Front, away. Ještě, škoda, to ještě, vám nevojede, ne? Momentálně 1080 sportovního vozidla, ve kterým jsou dvě osoby, 1068 a natáčíme jak Vinewood Boulevard, směr kasíno, okolo kasína, půjdeme se napojovat zřejmě nedále. Kasíno nemám moc rád, upřímně. Lehká 1066, 204, vyjíždíme na dálnici Los Santos Freeway v protisměru a momentálně se opět vracíme. Pane, jak se nesmíte se vybourat hlavně, jo? Jako předtím dvakrát, jak jste se vybourali. Že se na to vzpomínáte. Takže, hej, tak to si děláte. Má nitro? Co to za bit mobil? Průměrná rychlost vozidla 150 mil v hodině. Minus, jakože... Vy jste ho naramoval. Naramoval, on skáče. Jste ho naramoval. Prs, měl jste povolení opět manévr? Prs jste ho naramoval. Co máme u LSSD? Zastavuje, já jdu. Já nebudu hlasit. Opět já jdu tour. No ale u nás je ten čerový kapit manévr spadlo, nebo je za to zodpovědný. No, u nás taky no. Vozidlo 1066 proti směru na směru freeway, severně, směr Paleto. On to naboural, skoro. Já mám takový pocit, že to nabouráte, pane Nixon, nevím proč, ale přijde mi to tak. Co si myslíte vy? Já takovou vybůrám, spálně to narvem městnost spolujezdce, nikde. No, tak to se vybůráte i vy? A bude to vaše vina? To je skoro nemožný, pane Nixon. To jste musel umět fakt profesionálně řídit a podle toho, co jsem viděl, tak neumíte vůbec řídit. Západně po pravé straně budeme mít Cyber Garage Paleto, budeme jíždět do Paleta. Na Afriku momentálně 10.2. Tak ten je, ježišmarja. Ten už je to, ten už je down. Pánové, chci vidět ruce nad hlavou, oba dva ruce nad hlavou. Opakuji, oba dva si dávejte ruce na hlavu, i hned. Zvihněte ruky na tu hlavu, ti hovorím. Dobrá, kolego úplně vlevo, přistupte a zjistěte stav. Šup, v tom Torencu, zjistěte stav. No, dobrá práce, kolegové. Si dnes máme, ale docela good. Ale přijeme to docela h***ma, jako je to. PRPčko. Myslím, že to nebaví. Nebaví, přijeme to takový, no nevím. Bylo to lepší. Pane Nixon. Ano. Tak jsem děkuju moc za patrolu. Pojďte, fresh. Já se sám hodím na to, jo, na sende. Byš skládal auto. No a kámo, to vůbec nevím, co to znamená, jakoby třeba. Skládání toho auta. Jak se máte, pane Šel? Jo, jde to docela, co vy, pane Fresh? Je to tak. To je dobře. Co jste dělal dneska? Dneska byl jsem v kasínu. Mě jako zase balo pan Nixon, já už nevím, jak mu jinak mám říct, že ne. Mě pozval na večeři teď, do pizzadis. Já nevím, no, jako... Prosím. No ne, tak jakoby on, jestli nezajdeme na jídlo. A já že, no jako můžeme, on taky docela hledal. No dobrá, no tak teď nám to dali, my jsme to snědli, že jo, vzal tam nějaký stůl úplně vzadu se svíčkou. A ježi... No a právě a potom, no a kdo bude platit, pánové, a já.
No jestli si to rozdělíme, o ne, já zaplatím, a já vážně, o, no, no, a já, no tak dobrý. No tak mě jako pozval, no. A já nevím, no, a potom jako volal Johansnovi, něco o tom, a já že, ach jo, no, nevím, no, je to takový složitější. S panem Nixonem. Tak já většinou, když jsem někde, tak platím já jdu. No jasně, ale tak víte co, když jakoby já vím, že ta osoba mě balí, tak nevím, jestli jsem úplně rád za to, když mě jakoby to víte, takhle zve na jídlo. Prosím. Co teda řekl panu Johansovi? No a ještě se tím, on se jakoby už chlubil, že jsme byli spolu na večeři panu Johansovi a tak. No jako víte co, takový složitější to s tím. No takže tak no, nemám to jednoduchý s panem Nixonem. Pane, jo, děkuji moc za vypůjčení auta, mějte se krásně. Naschledanou. Kam teď 6.10.7. Hele, každopádně, já musím vymyslet, co pořádně na streamy, protože mi přijde, aby jsme tady, vole, řešili každý den, co budeme streamovat, když, vole, pohodáři jsou takový, jaký jsou. A každopádně musím něco vymyslet, jestli na ten Unity. Napadlo mě jít na Unity do SHP. Jo, to nebudu lhát, dneska mě to napadlo. Unity RP SHP. Ale bez akademky a bez whitelistu, jakoby. Jinak bych tam našel, takže tak asi. Uvidíme, něco vymyslíme. Tak díky moc četíku, že jste se dneska dostavili. Mějte se krásně, skládejte básně, přeju vám krásnou dobrou noc a doufám, že se uvidíme zase zítra. Pa, pa.